Král duchů Johann Wolfgang Goethe. Kdo to tak pozdě ujíždí tmou, to otec s dítětem před sebou, v náručí synáčka zahřívá, tak jedou vichrem, jedou ti dva. Co schováváš oči, nač by se zbál? Ty nevidíš, tatínku, že je tam král? Král duchů s korunou vlečkáš sem. Jen mlha, děcko, leží pod lesem. Pojď se mnou, chlapečku, vezmu ti k nám. Budem se dobře mít, všechno ti dám. Mám kvítí všech barev ve svém království a plášť mé matky sen zlatem skví. Tatínku, táto, neslyšíš nic? Král duchů mě volá, čím dál tím víc. Klid, dítě, seď klidně a neměj strach, to šustí jen listí v křoviskách. Pojď se mnou, hezký chlapečku, chceš? Mé dcerky ti chtějí zabrat ratež, mé dcerky protančí celičkou noc, uspí tě v písničkách na dobrou noc. Tam, táto, tam do tmy se podívej, král duchů a princezny kolem něj. Už hledím, hledím, děcko, do mlhy, to jsou přec vrby, ty staré mátohy. Můj mazlíčku, tvé krásné tílko mám rád, pojď po dobrém sic budeš litovat. Tatínku, táto, už na mě sáhl král, co mi král duchů, co mi udělal? Tu zděsí se otec, pustí se v cval, s chroptícím dětskem domů sehnal. Do dvorce dojel z posledních sil, děcko však z mrtvých již nevzkřísil.